Tak když budu mluvit za nás všechny tady, tak očekáváme kvalitní zápas proti kvalitnímu soupeři, který v té soutěži patří úplně k nejlepším. Má výbornou herní stránku, má mladý tým, který střílí hodně gólů i naopak hodně inkasuje, takže očekávám kvalitní utkání z obou stran a doufáme, že ho zvládne. My tam samozřejmě jedeme s tím, že ho chceme zvládnout. Tak tým soupeře je vesměs poskládán z mladých kluků, kteří jsou vlastně na tom velmi dobře pohybově, vyrostli v akademiích, takže jsou i fotbaloví, takže musíme dávat pozor na jejich aktivitu, na jejich hernost, ale říkám, na to jsme připraveni, víme o tom a nemělo by nás to překvapit. Určitě vzadu nuly jsou pro nás povzbuzením, nejenom pro brankáře, ale pro vlastně celý tým. My jsme ale neměli poslední dobou problémy do defenzívy, spíše se vstřílením gólu. Říkám, je to pro nás povzbuzení. Čeká nás soupeř, který je velmi, velmi aktivní směrem dopředu. Má tam de facto nejlepšího střelce pomalu soutěže, takže pevná obrana pro nás určitě bude velmi důležitá. Myslím, že navážeme na výkony v obraně, které byly předtím.